Sledujete Party Service na UPC Express a já mám tu čest přivítat u nás ve studiu Gabrielu, no vidíte, už mi to zase vypadlo. Gabrielu Vermeliu. Vermeliu, to je hrozně krásné jméno, ale já mám hrozně špatnou paměť na jména. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Ahoj, Čau, těší mě. Tak Gabrielo, ty si přinesla tady velice krásný nástroj, co to je za nástroj? Je to Quinton, je to pětistrunná viola, Aha. ve které hraju mimo jiné se svou skupinou Maraka. Mhm. A já vlastně hned můžu říct, co ta Maraka je, že? To by bylo dobrý. Co je skupina Maraka? Skupina Maraka je skupina, která je nezařaditelná do žádného stylu. Hrajeme naši hudbu, zhudebnili jsme různé zajímavé texty od našich po třeba texty Fernanda Pessoy, portugalského básníka. Mhm. Já tady dneska jednu z nich zahraju, kousíček aspoň, ano, to je posluchači poslechli, viděli. A ráda bych ještě upozornila na to, že máme stránky, taky webové stránky, které jsou brzy před dokončením, ale už nějaký jako nástřel na internetu se můžou posluchači podívat, nebo diváci se můžou podívat na www.maraca.cz. Doporučuji si to zapsat. www.maraca.cz anebo taky na MySpace Maraca Body. To si taky doporučuji zapsat. Tak, tam se podívejte, pokud chcete víc informací. No a vy budete určitě se svojí kapelou koncertovat. Kde budete? Tak první takový velký koncert, který nás čeká, já se podívám do svého diáře. Samozřejmě. Je v Uherském Hradišti v rámci filmového festivalu a budeme hrát 26. července v neděli jako před kapela Susan Vega. A vy se Susan Vega znáte nějak jako blíž třeba nebo? No blíž ne, ale doufám, že se seznámíme. Jo, teprve jako proběhne nějaká seznamka. Proběhne seznamovačka v neděli na Uherském Hradišti. A potom následující den hned hrajeme ve Zlíně v klubu Loft. A pak následují nějaké koncerty v průběhu prázdnin, například bych upozornila na 26. opět srpna. Budeme hrát Maraka Zimbova, to je takový seskupení 2 skupin v Českých Budějovicích v Bazilice a 31. srpna budeme hrát v Plzni se Zimbabwe. Tak já myslím, že to je hodně, určitě si vyberete. A teď už vás tady necháme společně s Quintonem o samotě a vy se, diváci UPC Express, můžete sami podívat na to, jak krásně se dá na tenhle ten malej nástroj hrát. Takže bude to písnička Nuvenč, skupina Maraka a s textem Fernanda Pessoy. Azul